jsem slepý, já nevidím ani ten striker. Co to bylo? Turbína. Někde tam je. Pak na čo, no. Trvá tam má nejtvrdější pancíř, takže já jdem na to. No, kropí potom vrtulníku totiž, a jízla. No. Já po tě vyberám. Aj, písničko. Fuck. To... Haha! Pojď jít ten bezky do prdy. Asky. Nebrem se, si vyřazuj. A striker. Komandér se bude vstát o tu posádku, to by si řekl. Ale no tak, neřekl mi, že v 70 tunový tak neprojde. Dobře. Just like Battlefield. Dobrý, posadka je hrota. Samíčko. Mrtvý. Striker tady kempy. A kouká na mě. Je to na peci, to nemá šanci. Ani cezadu. Tam jsi. Nabít háčka. Co se stalo? Já vodu. No, to se nejde prostě odolává. Zajímavé. Ono se to ještě rozjede. To má odhořený poklop. Ono se tam odhořený. Bylo do prdele. Jak to ještě může žít, když je to auto? No ale... Já půjdu. Arma to udělí. A posledních 11 střel plus výbušek.
Slide Resort. No to bylo dvacet. Vylezli z toho. Jo, vyřezeno. To je brems totálně. Zase je míčko. Bohužel tak. Ale ten brems zůstal na terénu, ten morak. Pošlem proti sobě Merkel. Měl by být na čumáku, asi půjdu na hračka. Stojí 6, tyhle. Asi by tak chtěl doplně munici. Jde proti tankům, for mě jsou nejlepší hity a APčka, protože HAčka jsou dobrý, oni spíš ničejí pasy, to je to vlastně třeba po mně. A Merka už mě vidí. Může vidět. Pěkně ta armata, Merka vám může vidět. Maximálně tak může slyšet, to je tak všechno. Jenis Slat Armor. Zasekalo ty zadní pláty. Zadní bude tam a už vzadu, tady tak už vzadu hlídám. Co se jde tam? Ah, fuck. Nebo hlovat? Nemoc. Teď jsem, kdyby tam čo je. A? Ukázal bok, blbec. Myslím, že jsem tam někoho přistoupil. A proč ten jeden posádkař? Dostal v palice. A chajčka. A jo, řidič je mrtvej. Chudák Merkel. Když se trefá, tak to už propije. Pardon. Hor svině. Hor. Jo, mě vyzabitá posádka. Jo. Jo. Jo, já to věděl. Aha, řidič mrtvej. Jo. Řidič mrtvej, střelec bez vědomí. Tank vyřazen. Na vyzabití posádky, ještě by se trvalo odtáhnout a zjistit, jaké technologie si v tom schovají. Ale my uděláme... Víte, co uděláme? Tady schopnou. Tohle bude bolet. Možná to schytáme. To je bylo úplně vedle. Jo, nahoru dostali. Fire support. Baráž 120 mm raket. V rádiusu 30 metrů. Počet raket 14. Palba za považenou bolu. Vyrazeno. Náš cíl kompletní. Takže jak můžete vidět, tanky farmy jsou zábavný, ale musíte mít na to posádku hráčů, ne hajčka. A proto vám to dává možnost. Obnovili jsme naši arma skupinu. Jmenuje se 115. 115. TFR. TRF, ne TFR, TRF. Tactical Reinforcement Structure. No jak jsem to nějak... jeho trika, teda to zlovo nevím. TRF jsme pojmenovali a jmenuje se... doprčí se řídící panel. Tactical Reaction Force, jo. Tactical Reaction Force. A... právě to, co teďka tady vidíte, hlavní balíček... našich...
Blažek, armády České republiky. Která není dvakrát učina. Dobře, jak chceme. AČR-ko, kde pak vás? Ale mě se nenačetli. Do prdele. Dobře, tak AČR-ka neuvidíte. Ale mám tady Brity. Co mají Brity za tanky? Britové nemají tanky! Ale ADF-ka mají. Thanks. Oh, fuck, sek, Leopard. Dobře. Rychlý souboj, čelní střed, Leopard 2A. 2SG. Pitom, že tady jsme. A všechno vyskouká. Ahoj si rychle. Jsem bezvědomý. Poškodil na motor. Ale zas. Dobře, největší nepřítel Merkavy jsou Leopardy, očividně. Merkavy, Hermaty. No, mám zničený motor, ale to mě prostředí z boku, kurva. No, jestli je to bok, tak pojď se předu vejzle. Jsi se neškrábneš. Ty jsi stream já. Tady máš munici. Já se koukáš na australská svině. Tank zničen? Ne, vybit ta posa. Zničený motor. Máme už jenom věž. Je dobrý tam. Fuck. Nějak pas. Hard svině. Kurva, došly hity. Nabit fraky. Rychle. Kurva. Fajn! Pásáno, přibíjet nápaječka. Jako ho, štovali teltákové. Tanko. Zavisí to by posádka. Řežela, tank eliminován. Ty vole, takovou díru, co jsem do něj udělal. Chudák. Jo, tady je posádka. Hajzli mají auky, hele. Já, to byl drsný souboj tohleto. Kdybych se nehýlnul, tak jen po nás. Dobře, Leopard je velký, nevím to, teda. Tak jo, já se s vámi loučím. Díky, že jste se sledovali dnešní video a uvidíme se. Dobře. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz? Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru. Můžete taktéž napsat komentář. Či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.